Pokud vláda si stěžuje a pan Nečas napadá Senát nebo sociální demokracii, přece tenhle zákon tady už byl před více než 2 měsíci, vláda ho předložila pozdě, neschválili ho vlastní poslanci a předkládá ho teď ve spěchu nakonec znova. Jediný, kdo nese odpovědnost, je plně tato vláda i s panem Nečasem a ti by si měli sypat popel na hlavu, protože od počátku vědí, že sociální demokracie nepodporuje tyto změny.